Pane starosto, trošku mě představte vaši obec, pěknou pána. Tak naša obec, krásná sama o sobě už polohu, ale tady táto lokalita, to je takové místo pro zhruba 70 parcel na stavebních míst. Ta největší stavba tady je dům s pečovatelskou službu, která je v klidné, krásné lokalitě, kde je s krásným výhledem na Nezdenskou stranu. Takže je to takové příjemné místo pro odpočinek a pro ty, kteří už potřebují ten klid. Co jste tady vybudovali? Tak kromě tady té domů s pečovatelskou službu, tady půjdeme kolem zdravotního střediska, které jsme koupili a krásně opravili. Půjdeme kolem základní školy, která je taky, má nový kabát, novou střechu a všechny ty v souvislosti, tak aby to fungovalo. No a to, co teďka tady máme, tak úplně vzadu, když se otočíte, tak je vidět čistička, kterou jsme dokončili v loni. Ano. A i dalších více jak 6 kilometrů kanálu, takže za akci za 65 milionů. No a tady ty domečky nové, když se podíváte, jak tady vyrůstá v této lokalitě, myslím si, že to bude krásné bydlení pro ty, kteří se Jak se to jmenuje ta lokalita tady? My tomu říkáme lokalita za zdravotním střediskem, protože tady ulice nemáme, tak je to tomu zdravotnímu středisku, to je takový dobrý orientační bod. Kolik roku jste ve funkci starosty? Teďka 8. 8 rok a za stranu? KDU. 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 Tady je to celé, myslím. Tak jako KDU, i místo starostka je za KDU. Ale vůbec celá obec je asi skladba. No, je to různé. Katolíci. Tady evangelici tu nejsou. Ne, tady je katolíci. Katolíci. Ale jako není to 100%, že by všichni chodili, ale je to ve svobodě a myslím si, že snažíme se, aby se ti lidi potkávali bez rozdílu toho, jestli jsou věřící nebo nevěřící. Ale prostě, aby jim bylo spolu dobře. Stejně jak v tom hudku našem, když se podíváte, tak i nás tady, jsme tady tři chlapi z mužské scholy, která zpívá v kostele. Ano. Jo, a je tady spousta kluků, kteří do kostela třeba nechodí, ale rozumíme si a na té bázi folkloru je to velice příjemné setkávání. Kolik ještě obyvatel jsme neříkali? 2137 máme teď k prvnímu. A jdete na vrch nebo důle? Jak to tady vypadá? Od té doby, co jsem nastoupil, tak to narostlo asi o 60 lidí, ale tím, že vlastně tady přibývá ta zástavba, tak se to pomalinku zvyšuje. No a jak je to tady s pracovním? Práce, družstvo, které tady dřív fungovalo, zaměstnávalo většinu lidí, tak to už teďka je minimalizované. Tam teďka se celé stádo hovězí dobytka prodalo na Ukrajinu, takže tam bylo dalších 10 lidí, přišlo o práci, ale hodně lidí jezdí do světa. Tak jak to vždycky bylo, Bánovjané jsou proslaveni tím, že jezdívali s kořením, prodávat koření do Čech i na Severní Moravu a všude dokola, takže teď je to o tom, že pořád jezdí do světa, ale už za prací Zlín, Hradiště, ale taky Brno, Praha dál. No tak ale je to škoda, no ale tak to se nedá dělat, na Hornánsku jezdíme za prácu. To tak vždycky bylo, jo, asi a i bude, no. Tady jsou ale otročí se vracáme sem k nám. Ty těžké podmínky tady jsou, ale dobré, takhle Bánov je náš pěkná dědina. Je to trošku kopcovité, tak to je také je, určitě návrhy. Je, ale ta rovina zase nám to moc neříká, my ty kopce máme rádi. No a ještě tady byla taková zajímavost, to bylo až pár roků, jak tady jste budovali ten obchvat, že chtěli jste to docelit, co se vám teda podařilo, jste bojovali za to, tady byl hradní Tepna, že? To je pravda, hodně nás mluvilo dva hovorka, nebo ještě další lidé prostě, takže jsme za to velice rádi a nakonec i ten Bánov z toho obchvatu vypadá moc pěkně. Takže myslíme si, že se to projektantovi skutečně povedlo obejít ten Bánov z krásné strany a jsme za to moc rádi, protože kvalita života v Bánově po té, co ta doprava se odklonila, to je nesrovnatelné, co bylo a co je dneska. Tak děkuji, nech se vám tady daří, pane starosta. Pojďme zpívat, pojďme se radši veselit už. Díky.